Po úvodním podniku na moderním okruhu Motorland Aragon se jezdci světové série Renault přesunuli na jeden z nejhezčích přírodních okruhů světa, belgický Spa-Francorchamps. Jestli dokázal nováček Alexander Rossi udržet vedení v průběžném pořadí šampionátu a jak se povedl Danielu Ricciardovi pozdní vstup do sezóny, to uvidíte ve třetím a čtvrtém závodě Formule Renault 3,5 na programu Sport 5.